sonda do života řidiče vozíku s dračími loděmi, který si takhle jede krásně vesnickou krajinou a dojede do malé nenápadné výsky se jménem Nový Knín. A říká si, to projedu a fičit na Dobříš, abych už byl v Praze. A teď se podívejte, co taková malá vesnička vám může připravit za krásné překvapení. Jede strejda a jede. Tak. To byla první technická zkouška a teď druhá. Ano, nemůžeme jít rovněž. Musíme tady doprava. A to tady, doprava. Pohled bočním okýnkem říká, že je to trochu ostřejší. Dobrý. Jsme tam. A nyní s tou leštěnkou frajere. A už jsme na náměstí. Tady už je to dobrý. Jmenem to s váma trochu hazí. A tady už je teda ta slibovaná cesta na tu dálnici. Tak super. No a teď už byste řekli, že teda bude krásná, hezká cesta. Řidič se usmívá, protože si myslí, že už to má za sebou. Sakra, co to? Tady je cesta. Zrcadlo říká, že ano. Pohled bočním okýnkem. Vozík za námi. Poslední šikana před námi. Takže přátelé, až pojedete s dračími loděmi, pozor na Nový Knín. Ale jinak je to krásný.